Leva. Malá babeta šla do světa a krk za to dá, že to babeta je popleta, vždyť já a zůstal sám. Ona asi netuší, že mě solo nestuší, a že bez ní se tu hloupě pletu. Chyťte tu babetu, ať je tu se mnou. Babeta šla do světa, já říkám, tak ať chceš plnoletá, běž do světa a pak se zpátky vrát. Denně až se začne zpívat, budu vzpomínat a zpívat, jak ta babeta šla do světa a jak mám tu babetu rád. Babeta, až se zpátky vyplnit, co když si slíbila. Má babeta šla do světa a já doma vlet, ale ještě je tu naděje, že až pozná svět, přijde na to, že je čas domů zpět se vrátit zas. V duchu vidí, jak si volá taxi, kde je ta babeta, že se tak loudá. Známe tuhle tu babetu a krk za to dá, že se do léta ta babeta zas ráda vrátí k nám. Denně až se začne zpívat, budu vzpomínat a zpívat, jak ta babeta šla do světa a jak mám tu babetu rád. Děkuji za potlesk, děkuji za nástup a přistoupíme k vyhlášení výsledků poháru olympijských nadějí pro rok 2017. Ceny bude předávat pan ředitel závodu Kučera. Počkáme na anglický zvuk. Now let's begin the victory ceremony. The head of this competition, Lumír Kočera, will be giving out medals. Dále generální sekretář České gymnastické federace Zuzana Vojáčková. Zuzana Vojáčková, the general secretary of Czech Gymnastic Federation, will be giving out pohár. A mezinárodní rozhodčí a hlavní rozhodčí dnešního závodu, pan Pavel Dus. And Mr. Pavel Dus, the head judge of this competition. A vyhlásíme vítězné družstvo dnešního závodu na prvním místě. The first place ve družstvech v závodu poháru olympijských nadějí pro rok 2017 in the team competition at Olympics Hopes Cup 2017 se umístil tým Velké Británie. The first team is Great Britain. Pavel Dus předává diplomy inženýru Míru Kučera, medaile pro všechny účastníky družstva. Medaile jsou originální, jsou krásné, jsou odlejvané speciálně pro tento závod i s návrhem teda logistickým. To zařizujeme jako oddíl gymnastika Liberec už léta. Asi od prvního ročníku, teď se nespomíná. These medals are specially designed for this competition. Pro diváky medaile jsou k vidění také v našem bufetu na plakátech, tam některé jsou pověšeny. Děkuji za potlesk pro vítězné družstvo dnešního závodu.
Na druhém místě in the second place se bereme poklici, ano, pozor na poklice. Na druhém místě dnešního závodu se umístil tým Polska. The second team is Poland. Děkuji ještě jednou za potlesk pro druhý tým. A na třetím místě on the third place se umístila Česká republika 1. Team A, Czech Republic. Složení Ponížil Daniel, Kalný Ondřej, Fiala Martin, Šafran Jindřich, Smetana Sebastián a Šácha Vojtěch. A prosím, hymna pro vítěze. Prosím, ještě foto. Now let's take a photo. Závodníci, děkuji, zařaďte se.
Now please go back behind your signs. A přistoupíme k vyhlášení výsledků jednotlivců. Now we will announce the individual. Sorry. On the first place, Garnejko Pavel. Na prvním místě se umístil a... Garnejko Pavel. Na druhém místě se umístil on the second place Tobin Adam. Také anglický závodník. Na třetím místě se umístil také anglický závodník Baptiste Raikkonen. On the third place, Baptiste Raikkonen. Fotografie pro vaše informaci z našich závodníků se na osmém místě umístil Kalný Ondřej, na desátém místě Jindřich Šafrán, na dvanáctém místě Martin Fiala, na třináctém místě Vojtěch Šácha, na osmnáctém Sebastián Smetana. Na 20. Jonáš Běhal, 22. Štěpán Vogel, 23. a pak tu máme ještě Ponížila Daniela, ale ten nezávodil na všech nářadí. Děkuji. Závodníci, prosím ještě zpět. Can you please go back? Zasloužíte si ještě hymnu. You deserve a hymn. Okay. A hymna pro vítěze. Tak já moc děkuji. Děkuji závodníci, zařaďte se. Yeah, we can stand back. Děkuji vám diváci za vaši podporu, za potlesk, za příjemnou atmosféru. Závodníky poprosím, aby se nerozcházeli, uděláme společné focení. Please don't go anywhere, we'll Pardon. Take a group photo. A samozřejmě ještě předtím dostane slovo ředitel závodu pan Lumír Kučera. Vážení a milí sportovci junioři. Dear sportsmen juniors.
Děkuji vám za vaše předvedené výkony. Thank you for this competition. Předvedli jste opravdu to nejlepší, co ve vás je. You did really great. Děkuji vašim trenérům, protože bez jejich píle a podpory byste tohoto nikdy nedosáhli. We also thank your trainees. Doufám, že v tomto krásném a obtížném sportu budete dále pokračovat. We hope that you will continue competing in this beautiful sport. A že se opravdu s některými z vás setkáme na olympijských hrách. And that one day we will hopefully meet you on the Olympics games. Takže já vám přeji do dalšího sportovního života jenom úspěšné dny. So I wish you good luck in the upcoming sport life. Ať se vám v životě daří. So good luck in your whole life. A teď uděláme obrovské společné foto, ale pozor, ne abyste nám pak utekli, všichni obdržíte malé pamětní dárečky na liberec. Now we will take a group photo and after that please don't go anywhere, we will give you few remembrance gifts. Prosím pak trenéry jednotlivých družstev, aby si je převzali, aby tady nebyl nával. A teď pojďme uděláme společné foto. Dear trainees, please take the gift for each individual team.